zatáč, do pravé 7A, 5A, 30, levá 4 a 5 plus A, 51, levá 2, do pravé 1, váže brzda levá 3, do pravé 6A, váže levá 2, 4, 6, 6A, 53, pravá 7A, prostá, váže levá 4 plus dvoží, do pravé 3, do levé 4 plus A, sopu, do pravé 80, levá 8 výtek, váže pravá 1 hodí, 20, pravá 3 utahne 8 plus prostáň, váže levá 2 utahne 9 plus A, 20, pravá 5 A zůstáň, do levé 3 utahne 9 A nahoru, do pravé 2, váže levá 3, do pravé 7 plus open a 2. Levá 8 plus A, tač, zůstáň 30, pravá 7 plus A, odboč, 80, levá 6 minus před horizont, zůstáň. Yeah.
levá 6 plus A, 20. Pravá 4, utahne 6, neřeš, zůstaň. Váže levá 7 A, 30. Pravá 6 plus A, 30. Pravá pět delší, utahne 6 plus, zůstaň. Váže levá 4, 4A, probrzdí a 6 plus A. A 6A, sumpu, 31, čopí. Do pravé 7 plus A, 20. Pravá 6 plus čopí. Váže levá 4 minus a utahne 5 pacha čopí. 20 na věď, pravá 4, utahne 5 a zůstaň. Do levé 8 a 40 pí. Levá 2, utahne 8 plus zůstaň, 20 pravá 5.